Nejprve budeme měřit napětí zdroje. Připravíme si měřící přístroj a nastavíme ho na napětí 20 V stejnosměrného. Potom vezmeme 2 kabely a zapojíme je do 2 spodních zdířek. Na spodní kabel nasadíme černou krokosvorku, na horní kabel nasadíme červenou krokosvorku. Potom vezmeme zdroj napětí a červenou krokosvorku připojíme na kladný pól zdroje, to znamená na červený drátek, a černou krokosvorku na černý drátek na záporný pól zdroje. Na měřícím přístroji si přečteme napětí zdroje. Tohle napětí bude pořád stejné, už ho víckrát nemusíme měřit. Zapíšeme si ho. Potom odpojíme kabely od zdroje a změníme přístroj na ampermetr a nastavíme tam nejmenší rozsah, to znamená 2000 mikroampérů. Černou krokosvorku z kabelu sundáme a banánek kabelu přimontujeme na jednu elektrodu. Červenou krokosvorku připojíme na kladný pól zdroje, to znamená na červený drátek. A připravíme si další kabel. Na jeden jeho konec nasadíme černou krokosvorku a přicvakneme ji k zápornému pólu zdroje. Druhý konec kabelu přimontujeme k druhé elektrodě. Elektrody se nesmí dotknout, nastal by zkrat. Teď vezmeme obě elektrody do obou rukou a propojíme obvod přes svoje tělo. A přečteme si na měřícím přístroji proud, který námi prochází.